Je to deníček dospívající dívky z Ostravy Poruby. Bože, jsem těhotná. Je mi 17 a jsem těhotná. Za co? Proč? Zabiju se. Jestli se nezabiju, tak mě táta zabije. A jestli mě táta zabije, tak pak půjde sedět a máma se zabije. Co mám dělat? Zasraná chata. Že jsem tam jezdila. Za všechno stejně muže Jarka mě přemlouvala, abych tam jela, a pak mě nechala samotnou s Vladanem, pak s Lubošem a nakonec i s Lumírem. Byla jsem sama i s Rudou, ale s ním jsem nic neměla, tak blbá nejsem a ani žádná děvka. On stejně říkal, že mě měl, aby se nestrápnil, ale neměl, to vím, ne? Si myslím. Jdu se zabít. Čekala jsem 4 hodiny na vlak, nic nejelo, nic. A pak jenom taky pomalý courák, co by mě stejně neusmrtil, akorát by mě posmykal a to by mohlo bolet. Pak mi byla zima a dostala jsem hlad, tak jsem doma a píšu tě. Odpoledne jsme byli s holkama ve Slovanu. Byl tam i Vladan, Luboš, Lumír a Ruda. Pořád si něco u automatu říkali a chlamali se jak vyhulení. Bez tak byli. Ale nemůžou nic vědět, nikomu jsem nic neřekla. 3 vykřičníky. Akorát Lence, ale ta přísahala, že to nikomu neřekne a já jí věřím. Vzpomínala jsem, kdo by to tak mohl být a klidně by to mohl být i Lumír. Večer jdu do Slovanu a řeknu mu to. Lumír je skvělý. Fakt se zachoval jak chlap a ne jak ti pojebaní puboši Vladan a Luboš. Řekl, že si nedával pozor, že to ví a prý jestli budu chtít, že si mě i veme. Miluju ho. Stejně je z nich nejhezčí a ani žádný hlupak. I Ruda je fajný. Říkal, že nám pomůže, jestli budeme něco chtít a tak. Je dobré mít kamarády. Škoda, že tam nebyla Lenka. Volala Lenka, že je tež těhotná. Řekla Lumírovi, že to má s ním a on jí řekl, že asi jo, že si nedával pozor a že jestli chce, že si ji vezme, že ji prý stejně má nejradši. A pak se spolu cucali a omacavali se přímo v hospodě, jako bych byla vzduch. Bože, zabiju se, skočím pod vlak, už vím, kdy mi to jede.